dneska se tady launchuje hra Need for Speed Most Wanted. Launchuje se tady, je to prostě novinka, je to hra od firmy EA. Je to ježdění aut o tuningu, proto teda jsme na tom brněnském autodromu tady. Je to tady společná akce vlastně několika partnerů, firmy LG, Logitech, AMD, Lynx, Levy a samozřejmě EA. To napište jenom tady někam do boku takhle nahoru, že prostě vidíte, tady tady to třeba, to je to třeba, nevím, nejsem si opravdu, jo. To by pustí, pustí se tam. V závodním autě sedím poprvé v životě a je to fantastický, zvlášť když mám vedle sebe řidiče, který to auto ovládá samozřejmě. Jak se vám dnes jezdilo? Dráha je mokrá, bylo to znát? No hodně, no. Bylo to takový uklouzaný, jak v zimě na horách, takže jsem tady vlastně tu hlavní dynamiku nebo hlavní výhodu tohohle auta, ty jízdní vlastnosti, dost těžko předváděl, protože vlastně tím, že máme tvrdý podvozek nebo podvozek, který vlastně nějakým způsobem je připravený na velké adizní síly, které přenesou slikový pneumatiky bez vzorku, tak vlastně naopak potrhujou tu smekavost, když to řeknu v uvozovkách, s těch normálních sériových pneumatik, takže vlastně mě to tady chvílema klouzalo víc než sériovým autům. Ale jinak tak jsme se zase hezky poklouzali, oni ty smyky ze zatáček akcelerační jsou taky vděční třeba pro diváky a pro spolujezdce. Myslíte si, že žena může být stejně dobrá řidička jako muž? Tak proč ne? Jako znám hromadu Michelle Mutonová, Eliška Junková a tak dále. Říká se, že ženy jezdí s takovým větším přehledem a s větším smyslem pro zodpovědnost a i kolikrát v těch závodech dokážou být i dost rychlí. Jste několikanásobný mistr Evropy. V čem to je? Je to talent, je to práce, jsou to zkušenosti? Já mám pocit, že od každého trošku, ale hlavně je to hromada práce a takový zabejčivosti, vůle po tom výsledku a ochoty tomu podřídit hrozně moc, omezit své soukromí pohodlí soukromého života a opravdu tomu obětovat prakticky skoro všechno i rodinný život.